Takže nazdar lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsou to zase redstone obvody. Dneska se bude stavět farma na obilí. Tady to mám takový předpřipravený, ale určitě to udělám jako delší. Udělám to klidně i širší. Ale kolik je to bloků? Voda myslím, že dostáhne 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čeká. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak tady. Tak. Tady to je tady. Tak. Dneska to bude farma na obilí. Bude to taková lehčí farma na obilí. Ze začátku si musíme vzít zase nějaký materiál. Otrovít. Ty vado. No, zatím tohle nebudu potřebovat, kde mám, kde je dirt? Jo, tady. Tak. Takže tady všude bude dirt. Tak. Je. No, já dám střih a až to budu mít všechno, vykopaný a zakopaný a předkopaný, tak já teda, až tu hlínu tam budu mít, tak se vám ozvu. Tak, už to mám tady a teď tady to uděláme vyšší a pardon. A tady si dáme tak. Tady si dáme aby to bylo hezčí, tak tam dáme ty stone bricky. Tak. No, stejně se potom vykopu. To je jedno. Tak, teď si tady dáme pistny. Tak. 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 Tady máme ty pistny. Já jdu ven. Jo. Tak tady dáme taky stone bricky. Tak. A tady taky dáme stone bricky. Ne, já to dělám úplně špatně. Takže tady bude voda. Jo, chápu. Takže tady Ježíši Maria. Já dám zase střih a až to budu mít, tak zase se vám ozvu. Čaues. Tak, jsem tu a můžeme se pustit do zapojování. Takže, když tady budu, tak, tady můžu dát, aby trochu stavění bylo s váma, tak tady postavím tohle. Tak. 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 Jo. Takže. No. Tak ještě si vemu stonebrickový sleby. Nevím, prostě ten stonebrick se mi líbí, je to takový pěkný. Tak, ne. Blbá voda. No, děle. Proč nemůžu vyletět? Já jsem blbej.
A teď v komentářích někdo. No to si jo. Takže tady to hodím sem. Stone bricky si vemu tak. Já se skočím vyspat. No, doletím. Tak. Abyste na to líp viděli. Jo, ne. Tak. Tak si sklidíme trochu něco. Sugarcane, krása. Mě to tak baví. Tak. Tak, tady máme tohle. No. A jde se zapojovat. To bude zase něco. Ježišimaria. Už nevím jak. To jak. Jo, tady je dobrý. Je. Tady? Ne. To je dobrý. Jo, dobrý. Tak. Hele. Tady od tajtuť, jestli to chcete mít zakopaný, tak si to zakopejte. A tady když tak. Teď zkusíme tu lever. Já to dělám takový lehký, jenom prostě tak. Došáhne to jenom semka. Semhle. Tak když to tam nedošáhne, tak dáme tohle. A stejně jak to je blbě. Jo, já chápu. Tady musí být tadyto, protože ten obvod, když se tady u toho rozbije, tak ten redstone repeater se k tomu jakože by nepřipojuje. No. A takhle. Já jsem debil. Ty vole. Ní. Takže redstone si můžeme uklidit. Jsem ani nepotřeboval redstone torčky. Tak tady to odbouchněte. To udělám takový lehčí. No a tady je prostředek. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak. Tady hodíme tadyto. I. Aby to bylo takový hezčí. Viděl jsem to u Pedra. Tak. A teď jak to uděláme? Opla. Jenom si vyskočíte, zase zasadíte. No tak já dám zase střih, zasadím to, potom dám na to Bohumil, aby to vyrostlo a potom si ukážem, jak to bude sklízet. Takže čau. Je. Zase vedle. Zase. Já jsem pidlovokej. Ty vado, pardon. Takže jsem tu. Mám to všechno. Tak. Jde se sklízet. Slavnostní ruka. Teď. Vidíte, teče voda a nedotekla. Takže já blbec jsem to udělal. Počkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, tam je 7, 8. Tak, když to máte takhle, tak tady jsou 2 bloky. Doteč je to 8, takže já jsem blbec, no.
A když tak tady toho doděláte. Takhle. Tak to udělejte o jeden blok, jakože by takhle. Ježíši Maria, a můj bože, nebrem, bože! Tak, já to zkusím zase znova. No, s váma udělám ještě tadyto. Tak. Tak, tady si dáme ty stroumbriky. Tak. A když tady něco vypadne, tak to udělejte takhle. Tak já dám ten střih a udělám to samý a za chvíli jsem tu. Takže čaues. Pardon, můj telefon. Takže jsem zase tu a slavnostní ruka, jako předtím, to dá... Ještě ne. Tak tady pustíme tu ruku vodu. Tak. Nemám u sebe nic. No. A uděláme tadyto. Tak. Čekáme, až to steče. Času máme dost. Tady máte potom tadyto. Nádhera, máte ze 2 už stek a myslím, že 8. Stek a 8. Máte o dost víc síru. Můžete dát slepicím. No, na té. Ať si to sežerou. No. Tak. Já doufám. No, když zachází slunce. Ne, špatně. Já doufám, jestli se vám toto video líbilo. Jestli jo, tak dejte like. Jestli od mě máte odběr, tak dejte odběr. A já se s váma loučím. A čau.